Zdravím, přišli jste si pro příběh z Ivy na zápisníku? Tak tedy pohodlně se usaďte, začínáme. Měli tu kromě mnoha zamčených strážních místností i něco jako podzemní stáje. Tam jsem ho našla. U Maringotky zrovna vypisoval velmi dlouhý kruh. Musel se přitom dívat do knížky, čemuž jsem se při pohledu na přinejmenším stovku znaků nemohla divit. Jediná chybička by ho poslala zpět na začátek. Nebo hůř, způsobil mi něco úplně jiného, než měl v plánu. Ale to je naštěstí relativně vzácné, obzvláště u podobně dlouhých kruhů. Nechtěla jsem ho rušit, protože jsem usedla na balík slámy u stěny a trpělivě tichonce čekala. Když kruh dopsal, zakroucená popraskaná prkna marinkotky se začala rovnat – Zohlé osy kol se narovnaly a zlomeniny srostly. Byla to fascinující podívaná, ovšem takto složité kouzlo si na člověku vybere daň. Alastor se nepokoušel únavu skrývat, přitom ale taková malichernost nesebrala úsměv z tváře. Co pak tě zajímá, zeptal se, když přisedl. Vysvětlila jsem mu, že bych chtěla pomáhat, ačkoliv nedokáže přispět bojem. Snad je nějaký způsob, jak pomoci. Jeho reakce mě překvapila. Malinko nešťastně, snad zahampěně se zasmal. Ujistil mě, že tu je způsob. A vysvětlil, jak měl v úmyslu mě naučit vše potřebné, jenže se rozhodl vyčkávat kvůli Leovi. Jak jsem si již mohla všimnout, on není zrovna přátelský typ, proto ho napadlo mě necvičit. Leo by cítil povinnost se toho ujmout a tím by Alastor zabil dvě mouchy jednou ranou. Já bych věděla, co a jak a slém, bychom byli rychleji a lépe se hraní, než kdyby mě cvičil on sám a Leo pouze tiše přihlížel. Nejspíš by z nás nebyli kamarádi, přesto zlepšila by se naše komunikace a spolupráce, což je pochopitelně důležité. Bohužel, ona nouze přišla dřív, než se Leo rozhoupal. Chápu, no, teoreticky si uspěl. Dotlačila jsem Lea k tomu, aby mě něco naučil. On sám o tomhle plánu nemá ani tušení. Vlastně ho svou nečinností pěkně mateš. Alastor se zasmál. Tak mu to neříkej, ještě by nám to oběma spočítal. V tom se Leoris ozval. Spočítám. Jeden větší blázen než druhý. Kdybys mě o to požádal, nemuseli jsme se dostat až sem, vyčetl Alastorovi. Kdybych tě o to požádal, odmítl bys a našel si skvělé logické opodstatnění proč. Přesto mé důvody stojí, bránil se Alastor smířlivě, přesto s jistotou hlase. Tohle nenucené donucování se ti jednou vymstí. Uvědomuješ si, jaké jsme tentokrát měli štěstí? V jiné situaci se ti to nám všem mohlo vymstít. Alastor to nepopíral, přitom si neochvějně stál za svým, zatímco Leoris s ním částečně překvapený, zrazený, naštvaný a přitom tak nějak nevzrušený, tímhle vším logicky diskutoval na téma Alastorovy nezodpovědnosti a Leorisovi vlastní trpělivosti. Můj vlastní názor byl někdy na pomezí těch dvou. Ten plán skutečně byl kapku nezodpovědný, a ano, měl svá rizika, ale podle toho, co jsem slyšela, tato situace, tedy napadení Maringotky, nebyla ani zdaleka obvyklá. Alostor moc dobře věděl, jak budeme oba reagovat na nedostatek výcviku. Měl to dobře spočítané. Konec konců dostal, co chtěl. Každopádně, když se ti dva přestali dohadovat, Chtěli jsme s vidět vědět o plánu, který s ostatními vymysleli. Prý se rozhodli počkat na posily. Už tu měli být. Mezitím se snaží bránit škodám. Dalším škodám. Nyní se ale připravují, aby nám pomohli hledat onu estu, která je rozkmotřila. Nemají ji a podle všeho ji nevlastní ani jejich zběhlá polovina. Naposledy ji měl jejich velitel, když byli ještě pohromadě. Jenže když ho našli mrtvého, nastal zmatek. Zdá se, že právě jeho náhlé úmrtí je poslalo jeden proti druhému. Podezřívali jedni druhé. Než se přišlo na skutečnou příčinu úmrtí, boje už byly v plném proudu. A někde uprostřed toho chaosu se schovává malý porcelánový šálek se schopností způsobit ničivou rezonanci nejrůznějších materiálů. Když jsme se zeptali, jakých, Odpověděl, že plný seznam nemají, ale prý to není nic pro třísky. Třísky? Zamyslela jsem se. Asi jsem chápala, co tím chce říct, ale je, jen mě to trochu vykolejilo. Nevadí. Um, předpokládám tedy, že je šálek schopen ničit i lidské tkáně. Ono ani není třeba, aby rozklepal kosti. Stačí vzduch, který nám následně poškodí uši a potrhá plíce hádám, že my teď vyrazíme, začneme ten šálek hledat někde, kde posledně chodil velitel, nebo tak? Zeptala jsem se. Přesně, zazubil se Alastor. Díky hlídkujícím zběhům, dobré viditelnosti a dalším drobnostem bylo bezpečnější hledat v noci než ve dne. Problém byl, že většině lidí se po nocích chodí těžko, natož aby něco hledali. Mně to nevadí a řekla bych, že i Leo vykrkavčí oči se šiknou. Jenže co se zbytkem? Vojáci se nás totiž rozhodli doprovázet. Je to od nich sice milé, jen doufám, že něco uvidí jen za světla svítilen. Tady předpokládám, oni s námi jdou spíš jako obrana, nežli jako hledači. No. Navíc občas zapomínám, v jakém světě to žijeme. Když jsme vyšli do lesa, Jeden z vojáků prohnal lesem světlounce tyrkisové zářící nitě, ovějící stromy a překrásně ozařující okruh alespoň 100 metrů, po jehož obvodu číhali připravení na boji jeho kolegové. Byla to mrazivá nádhera, o to víc pozoruhodná, že byla stvořena fordskou schopností, nikoli v sigonským kruhem. Prostě to měl v sobě. Každopádně nyní byla naše přítomnost jasnější než za dne. Ukázali nám místo, kde to všechno začalo, směr, kterým velitel pravděpodobně přicházel a spravili nás o jeho truhu. Kreát, další z opeřenců schopných letu, proto již prohledali koruny stromů. Všechny jejich skrýše i skalní dutiny, nikde nic. Není divu, Esta by mu v proměně zabránila, to oni ale nemohli vědět. Nakonec se všichni shodli na jediném pravděpodobném vysvětlení. Estu zahrabal. Napadlo mě čeníchat, jenže venku, na větru, dešti, po pár dnech nic nevyčmuchám. Poté jsem poprvé po letech zaspomínala na trik, který jsem používala před mnoha lety, ještě před cirkusem. Už jsem si nevzpomněla, proč přesně jsme to dělali, ale řekla bych, že hledat logiku či účel v dětských hrádkách je mírně bezpřednětné. Každopádně, Vzali jsme malé předměty a zakopali je do země v lese nebo na louce, všude, kde nerostla tráva, takže na první pohled nebylo poznat, kde se hrabalo. Zatímco ostatní čeníchali nebo zkoušel vypisovat kruhy, já jsem zjistila, že jedním ze svých zraků dovedu tato místa relativně spolehlivě určit, pokud ovšem není půda zpřeházená v celém lese. Nad šálkem by měla mít půda jak jen to popsat, jiný třpit a nádech cizí barvy. Většinou nelze mluvit o velkém rozdílu, přesto lepší než nic. Jde o drobné rozdíly v živinách vodou stažených do hloubky a naopak materiálu, který zůstává na povrchu a například mikroskopické hyfy, podhoubí tajně táhnoucí se pod povrchem. Jakmile si tyto dva světy, povrch a hloubka, vymění místa, na krátkou dobu jde poznat rozdíl. Sotva jsem se začala rozhlížet, když ticho noci protknul poplach. S úderem pozemního blesku do vojáků jemné tyrkysové nitě zhasly. Naštěstí oběťmi byli útočníci, nikoli v naši. Prohlédla jsem tmou a varovala před vlnou zeminy valící se zleva ze zadu přímo k nám otočeným směrem k přicházejícím útočníkům. Oni křičeli hodiny pro určení směru a přestože znám tenhle jejich princip, nedokážu ho řádně použít, hlavně ne ve stresu, protože jsem zůstala u křičení tam. Před vlnou se mi povedlo vyskočit na strom, povyšplhat a jako vystrašené liščátko na nárazem rozhoupaném stromě koukat po bojišti. Naštěstí si mě nikdo nevšímal, dokonce ani letouni, již očividně podávali informace svým stranám. Nyní si ovšem běli jeden druhému do peří, ve zmatku jsem využila relativně bezpečné pozice a pořádně se po okolí rozhlédla po oné jiné hlíně. Jenže oni mi tím bojem rili před očima. Navíc ta zemská vlna skypřila vše na bojišti. Zoufale jsem odhlédla a v tom jsem to uviděla. Ten malinkatý, jinak zbarvený, třpitivý kousek. Byl tak nejasný, vůbec to nemuselo být ono. Přesto jsem to riskla. Rozhlédla jsem se do všech stran, až mi zakřupalo v krku. Tíše se skočila a jako liška opatrně, pokud možno nenápadně, spěchala k onomu místu. Vyhrabala jsem cosi zabaleného vládce, která, přestože nadšuchla půdou, stále byla cítit podzemní základnou. Tohle muselo být ono. Snažila jsem se k obsahu látky nepřibližovat. Popadla jsem jeden z cípů do zubů, tak, abych obsah táhla dostatečně daleko za sebou a v temnotě noci se plížila k boji. Doufala jsem, že si mě všimne někdo z našich a tu věc odsud odnese do bezpečí. Měla jsem štěstí, Tukan se s Leovou pomocí zbavil Orla a přiletěl mi dát instrukce. Varoval mě, že v této situaci není nikde bezpečno, ani na základně, kde nikdo není a kterou útočníci znají mnohonásobně lépe než já. Utíkej, řekl. Běž tak daleko, jak to půjde. My se mezi tím postaráme o to, aby ani netušili, že existuješ. Běž. Jak řekl, tak jsem udělala. Vyplížila jsem se z dohledu obyčejných očí a poté sprintovala do kopců. Takhle zpětně si uvědomuji, že můj plán nechat se spozorovat nebyl moc chytrý. Naštěstí vyšel, takže vzhůru do hustě zarostlých vrcholků kopců, kdyby mě pod trnitými křovisky nenašli a nikdy by se sebe víc snažili. Našla jsem si tam dobré místečko a hleděla zpět do dálky na pokračující boje. Všimla jsem si krkavce letícího zhruba mým směrem. Muselo jít o Leo. I když malinko jsem zaváhala, už se mi stalo, že jsem si v proměněné formě spletla lidi, čehož bych v této situaci hodně litovala. Ale uklidnila jsem se a popřemýšlela. Kdyby měli útočníci dalšího opeřence, jistě by pomohl Orlovi. To se nestalo, takže to musí být Leo. Očividně mě hledá, jenže jak na sebe nenápadně upozorním. No, zbojiště mě nemohli vidět, na pak slyšet. Proto jsem zvedla ocas a třásla skeři, pod nimiž jsem se skrývala. Pohyb se šustěním ho po chvilce zaujali. Přistál a protáhl se křovým ke mně. Přišlo mi vtipné, jak tak trochu poskakoval, aby se dostal dopředu. Ta radost mi ovšem dlouho nevydržela. V bližší formě mi jako krkavec připadal obří. Chci říct, když stál rovně, byl vyšší než já a Překvapivě mohutný. Navíc už jsem věděla, že když roztáhnu křídla, velikostí mě bez problému předčil. Schlamstnul by mě jak malinu. Tedy nemyslím, že by se krkávci běžně živili liškami, ale taková změna perspektivy a postavení jeden vůči druhému mi působila nepříjemné mrazení. Každopádně přisedl a jakožto dvě němá zvířata, jsme si toho moc neřekli. Byli jsme od bojiště daleko, tudíž nemyslím, že Leo mohl sledovat probíhající spor. Chtěla jsem ho informovat, problém byl mimo proměny, že jsem si nebyla úplně jistá, co se děje. Nevypadalo to moc jako jedni proti druhým, spíš jako naprostý chaos. Věděla jsem, že v tom mají nějaký řád, nějaká logika zatím určitě byla, jen já ji neviděla. Po neskutečně dlouhé době. Když už museli být všichni unavení, jsem zahlédla na nedaleké louce pochodovat další uniformované. Museli to být ty posily, které to už měly být. Kdyby si aspoň pospíšili, ale oni si vykračovali jak na vycházce. Drtila jsem látku mezi zuby a hnala je pohledem. Nakonec je naboj něco upozornilo a oni konečně hnuli kostrou. Zběhové se dali na ústup. Byli vyčerpaní, tudíž. Netuším, zda je vojáci chytili všechny, při nejmenším většinu však určitě dostali. Než bych vyskočila a vrhla se z kopce za nimi, raději jsem ještě chvíli pozorovala. Možná, kdyby vedle mě nebyl Leo, připomínající mi opatrnost, zbrkle bych vyskočila, ale čistě jeho přítomnost mi připomínala obezřetnost. Po chvilce pozorování kdy už se zdálo, že je bojiště bezpečné a žádný útočník v dohledu, ostražitě jsem vylezla z keřů a vracela se s Lorisem v patách. Bývalé bojiště bylo celé popálené, rozryté, stromy polámané, dokonce skalky popukané. Byla to poměrně těsivá podívaná. Lezl mi z toho mráz po zádech. Nechtěla jsem se moc ohlížet, abych neviděla něco, na co by se mi těžce zapomínalo. Alastor byl naštěstí v pořádku, zdá se, že byl spíš záloha, než že by se bez hlavy vrhal do boje. Přece jen je převážně Sigon. Jejich primární strategie bývá najít si bezpečné místo s dobrým výhledem, kde mohou nerušeně psát. A hlavní boje stejně zuřily převážně mezi bývalými přáteli. Po návratu na základnu jsme všichni zalezli do Maringotky, kdy jsem Alastorovi konečně předala předmět vládce a modlila se, aby to byl onen šálek. Mohla jsem si oddechnout. Alastor odhalil krásný, drobný porcelánový šálek. Znovu jsem skoro zapomněla podívat se, zda nevyzařuje něco zvláštního. Během momentu jsem prostřídala tucty zraků, ale žádný nic speciálního nenašel. Taková škoda. No, s šálkem bylo zacházeno mimořádně opatrně, abychom nespůsobili onu ničivou rezonanci. Alastor jej zabalil zpět do látky uložil do krabice vycpané vatou, kterou odnesl do spižírny, tedy do onoho majestátního archivu, jež bych znovu chtěla vidět a tentokrát ho pořádně proskoumat. A tež jsem přemýšlela nad tím, Alastor tak jemně, mimořádně opatrně zacházel s tímto šálkem, který já za sebou láčela v látce, skákajíc po každém kameni a větvi. Divím se, že... Porcelán se nerozdrobil na tisíce kousíčků. Ale možná je to nějaká speciální vlastnost est. Možná jsou odolnější než běžné předměty. Chrání sami sebe. Kdo ví. Možná se na to později vyptám. Dnes už byli všichni unavení. Předtím, než se nově příchozí posily se starousedlíky zorganizovaly a pustili nás z podzemí ven... Posedávali jsme v maringoce, ale s Torryslorisem byli určitě vyčerpaní, přesto si oba pečlivě sešívali díry v oblečení. Já se na posteli jako liška stočila v peřině a pospávala až do brzkého rána, když byla maringotka zpět na cestě.